into the grave. Battlefield 2042 je nejhůře hodnocený díl v dějinách série a ve velkém přichází o hráče. Na Steamu ho dokonce převálcoval nejnovější farming simulátor. Jen aby si to EA špatně nevyložilo a příště jsme po bitevním poli nejezdili v obrněných traktorech. So cheap. Have we always been so fragile? Vampire the Masquerade Swansong už se zase odkládá. Začínáme se o tenhle pokus slavné značky vstát z mrtvých bát. Nebo teda spíš bát víc, než už se nějakou dobu bojíme. Protože tady to jde od 10 k 5 už od začátku. Nothing. I am eternal. You are not. But rest assured, the end I gift you is a greater mercy than having to exist for yet another damn night. Check, we're all a bunch of thieves digging around where we shouldn't. Uncharted 4 vyjde na počítačích a konzolích PlayStation 5 podle všeho bez multiplayeru. Už vidím tu poradu Sony. Američan říct, že kampaně ve hrách být přežitek. My mu ukázat, co být přežitek. Pryč s multiplayerem. Ne. Nejspíš to mělo daleko praktičtější důvod. I když... Be my man. You made it. You blown up all over the news. Are you alone? I just want the money. You got the chip? All right, start her up, bug. Cyberpunk 2077 se stal nejprodávanější hrou na Steamu a po roce tu konečně získal spíše kladné hodnocení. Stačilo k tomu jenom srazit cenu o 50% v rámci podzimních slev. A co teprve, až opraví všechny bugy a splní všechno, co slíbili. To budou teprve recenze.